Ahoj, já jsem Majda a se mnou je tady David a oba jsme studenti VŠHT Praha. A dneska jsme tady proto, aby jsme řekli všechno o tom, jaký máme vlastně pohled my, vlastně jaká je VŠHT Praha z našeho pohledu. Takže kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak se nebojte psát do chatu. A nebo na konci prezentace, tak si můžete klidně zapnout mikrofon a můžete s náma klidně prohodit pár slov nebo na cokoliv se zeptat. A vlastně na konci prezentace vám odpovíme i vaše dotazy z chatu. Co od studia čekat? Tohle studium na VŠHT je docela náročné, už z toho důvodu, že tady nejsou přijímačky na tuhle školu a vlastně ten první semestr je takový těžší, ale vůbec jako všechno se dá zvládnout, když se chce a když máte píly a motivaci, tak se to dá zvládnout úplně v pohodě, nemusíte mít strach. Je tady super, že je tady spoustu možností, jak to dohnat. Buď přes různé portály na e-learningu, kde je třeba jak dohnat matiku nebo anorganiku, kde si můžete počítat věci navíc, nebo se určitě můžete zeptat. Máme my jako tutoři, my jsme skupina taková, která se snaží pomáhat ostatním studentům, tak jsme zavedli databázi doučujících, takže s tím není problém, nebo jakýkoliv dotaz, otázku, tak se může směřovat na nás. Pak je tu samozřejmě školní psycholožka, která se dá využít, když je nějaký problém, anebo bych taky řekla, že je tady super to, že jsou tady i jako kurzy na nějaké dovednosti, třeba time management, pak jak se efektivně učit, pak nějaká finanční gramotnost, právní poradna, prostě je tady toho spousta, co se dá využít. A tak, teď bych chtěla předat slovo Davidovi, protože ten nám poví něco víc, jaký je tady ten studentský život, protože VŠHT není jenom o učení. Přesně tak. Když už teda zvládneš stránku, nebo pro ty, co se budou koukat ze záznamu, zvládnete tu stránku učení, která může být teda trošku náročná, ale rozhodně to není nic nezvládnutelného, tak v takovém případě nastává ta hezčí část studentského života, aspoň pro mě hezčí a určitě důležitější, ten studentský mimoškolní život, o který se na naší škole starají různé spolky. Spolků máme opravdu mraky. Máme jich, někde jsem slyšel, že jich máme nejvíc přepočtu na jednoho studenta. A pro příklad, tady máme vyjmenovan. První z nich je For Students a to je spolek nebo skupina lidí, kteří organizují různé společenské akce pro ostatní studenty. Jako příklad můžeme uvést karneval chemiků, o tom se ještě povíme později, a nebo ples, náš školní ples, a nebo seznamováky pro prváky, o těch si taky můžeme říct potom dál. Pak máme UniArt, který spojuje lidi, kteří mají rádi kulturu a umění. Divocha, což je divadlo ochotných chemiků, takže pokud hraješ, nebo vy ze záznamu hrajete divadlo, tak určitě se vám u nás a konkrétně v tomhle spolku bude líbit. Máme taky orchestr, takže ideální pro lidi, co hrajou na nějaký hudební nástroj. Začaly se u nás taky scházet šachisti a velmi zajímavý spolek jsou balingově domácí vařiči, kdy vlastně se scházejí lidi, kteří mají zájem o pivo a vaří sami pivo, což je za mě naprosto dokonalý. A spolku máme mnohem víc. Tady to je jenom základní výčet.
A pro lidi, kteří mají radši sport, tak máme mnoho sportovních týmů, například hokejový tým, ten je u nás takový nejvýraznější. Hokejisti byli například v Oxfordu a hráli proti tamnějšímu hokejovému týmu. Dál máme jaký fotbal, florbal, volejbal, basketbal. Nově se u nás založil frisbee tým a vzhledem k tomu, jaká je teď doba, tak se rozjíždí i e-sportový týmy. Hra se u nás Volko nebo CSko například. Takže i pro takovýhle typy lidí máme vyžití u nás ve škole. A naše škola a různé spolky té školy organizují v průběhu studia mnoho akcí. Opravdu jich hodně. Tady je zase jenom částečný výčet. A tou největší a asi nejhezčí akcí je Kafekrán. To znamená překladu Karneval chemiků končící kránu, což je akce, která se koná někdy na konci února, na začátku března přibližně. A je to teda karneval, jak už z názvu vyplývá. A má hrozně dlouhou tradici, myslím, že 50-60 let. A pořádají ho sami studenti naší školy a je to opravdu nádhera. Takže každému už hned v prváku bych doporučil, ať tam jde, protože je to neskutečně krásná akce. Dál jsou u nás seznamováky pro prváky, které jsou organizované školou. A zase bych doporučil všem, aby tam jeli, protože tam poznají spoustu kamarádů, ať už přímo z toho ročníku, do kterého půjdou, toho prváku, anebo i z těch starších ročníků, protože instruktory tam dělají starší studenti, například my, anebo i další samozřejmě. Dál třeba UniArt pořádá autorský čtení. UniArt je právě ten spolek, který sdružuje lidi, co mají rádi umění, kulturu, píšou básničky, píšou knížky. A další akce, která se třeba pořádá ve škole, je Hanami, a o tom se taky dovíme něco později. A taková velmi důležitá, nechci říkat akce, dejme tomu věc, která je u nás ve škole, je Šípkův fakultní pohár. A to by se dalo připodobnit k souboji jako v Harry Potterovi, když spolu bojujou ty koleje tam, o to, kdo vyhraje pohár na konci, tak u nás vzniknul Šípkův fakultní pohár, kdy spolu teda soupeří fakulty a nelítáme jako štěti, protože to ještě neumíme, ale například děláme přetahovanou, kdy se přetahujeme na laně, nebo jsou závody na lodích, nebo se běhá orienták v prostorách školy. Těch disciplín, ve kterých se soutěží v rámci toho Šípkova poháru, je opravdu hodně. A je super se jich zúčastnit a určitě šance zúčastnit se jich je. Takže je to taková věc, která spojuje studenty naší školy. V trošku jiném smyslu než jenom v učení. A teď by Majda mohla povědět něco o bydlení, o možnostech bydlení v Praze. Já si myslím, že je jedna z důležitých věcí, protože to, kde vlastně budete bydlet, tak to je vlastně důležité. Jedna možnost je, že se seženete nějaké vlastní bydlení. Takže se s někým domluvíte na spolubydlení nebo sami si najdete byt. Další možnost je, jsou koleje na jižním městě. Naše škola má tady dvě koleje, Volhu a Sázavu. Ty koleje jsou sice od školy zhruba nějakých 40 minut cesty, ale řekla bych, že to vůbec nevadí, na to dojíždění si zvyknete. Já i David jsme z kolejí, vlastně já teď jsem přímo na koleji a vlastně celé svoje studium dojíždím takhle tímto způsobem do školy a nevadí mi to. Je tu klid, je tu relativně všechno jako hezký prostředí, takže za mě je to fajn. Tak, a teď jak to tady vypadá? Vlastně ty obrázky ukazují skoro přesně, jak to tady vypadá, protože vpravo nahoře, já bydlím na Volze teda, a vpravo nahoře je zhruba pokoj z Volhy. A můj pokoj takhle vypadá, kromě toho teda, že já jsem na dvojlužák, a ne na trojlužák.
Hlavně v čem se liší Volha a Sázava je to, že na Volze není kuchyňka, což vidíte vpravo dole. To vůbec nevadí, protože to jsou společné kuchyňky, jsou nově zrekonstruované, takže se může vařit tam a, nebo na pokoji. Já jsem teď v prváku na magistru a úplně v pohodě si tady žiju, takže není problém. Potom ještě na Volze je menza, na Sázavě je posilovna. Ale neznamená to, že když bydlíte na Volze, tak nemůžete chodit do posilovny a když bydlíte na Sázavě, tak byste nemohli chodit do menzy, kde můžete chodit. Jenom to jsou takové hlavní rozdíly. Pak ještě co se týče ceny těch kolejích, tak bych řekla, že to není tak strašné. Myslím si, že se vejdeme do 3,5 tisíce za měsíc, takže to je docela fajn. Potom jako náklady na byt jsou mnohem vyšší, takže za tohle je to relativně klid. Docela hezký to tady je. Řekla, že to docela jde. Tak bych ještě chtěla říct, že vlastně na té kolej je jako buňka, kde jsou dva pokoje. A ty dva pokoje mají společnou koupelnu, záchod a vlastně ledničku, takže to se střídáte s těmi spolubydlícími. A ještě bych chtěla říct, že ty koleje jsou fajn, ale zároveň je tady fajn i okolí, protože je třeba tady Kunratický les, takže jestli chodíte rádi běhat nebo na procházky, tak je to fakt hezký místo. Je tady taky spoustu hospod v okolí, takže kdo si rád zajde večer na pivo, tak není problém. Pak je to tady všechno kousíček. A ještě bych řekla, že celkem výhoda je, že tady hned vedle je 5 minut obchodní centrum Chodov. Takže to je taky super. Já nevím, Davide, jestli mě něčím doplníš, jestli jsem třeba na něco zapomněla, tak klidně mě doplní. Asi ani nic nedoplní, nemám jenom fakt. Musím souhlasit s tebou, že ty koleje vypadají přesně jako na obrázku. Tohle nejsou nějaký ilustrační pokoje, to jsou fakt opravdický pokoje. A ty naše koleje jsou na Prahu docela nadstandardní, by se dalo říct. A jsou fakt skvělý. Jediná nevýhoda je ta trošku delší dojezdová vzdálenost do školy, ale i to se může brát jako výhoda, protože aspoň se člověk stihne něco doučit, když jde například na test nebo na zkoušku. A nebo se to naučit vlastně úplně celý. Když to... No, dá se. Takže se to dá takhle obrátit ve výhodu. Tak jo, a teď Davide tady fotky. A teď to, jak jsem říkal o tom studentském mimoškolním životě, který u nás na škole je, tak tady vlevo je fotka z jedné disciplíny právě toho šipkova poháru. A tady to je zrovna velká přetahovaná, kdy se fakulty mezi sebou přetahují lanem. To je fakt jenom jedna z disciplín, to myslím 8 nebo 9. Ta fotka vpravo je ze seznamováku pro prváky a konkrétně tohle je jedna z disciplín, co na tom seznamováku byla. A ta spočívala v tom, že si každý nafoukne balonek a potom ty balonky se musí praskat, ale nesmí se používat ruce a ani nohy. Musí se prasknout takhle o tělo nějakého svého kamaráda. Je tam toho na tom seznamováku takhle jenom takový výhřez. A tady, levo nahoře, můžeme vidět fotku z plesu chemiku, který se konal poprvé před 2 roky. Koná se někdy v listopadu a je to fakt super akce a je vidět, že lidi na chemii se umí bavit i formálně a kulturně. Nejenom, že chodíme do hospod, ale umíme si obléct obleky a zatancovat si. Takže další super akce, kterou taky určitě doporučuji. A vpravo dole je fotka z orchestru naší školy, z Betlémské kaple, kde jsou následně i promoce závěrečných ročníků. A tady na těch fotkách zase vlevo nahoře můžeme vidět fotku z Kachekranu, právě z toho karnevalu, kde lidi chodí v opravdu
dokonalých maskách. Většina, aby řekl, tak 98% lidí přijde v masce, takže je to fakt nádherný vidět, co všechno lidi vymyslí. A na poslední fotce můžeme vidět právě to Hanami, o kterém jsme mluvili dřív. A Hanami vlastně znamená, před školou máme vysázen sakury, to jsou tyhle krásné růžové stromy. A když vykvetou, tak je to velká sláva, studenti se sejdou, dají si na oslavu pivko, kecají. Takže je to takový hezký osvěžení studia. A tohle je z naší prezentace všechno. Teď bychom se chtěli zeptat, jestli by se ty chtěla na něco zeptat. Klidně do chatu nebo klidně do mikrofonu, to budeme o moc radši. Ale záleží na tobě, jestli máš nějakou otázku na studium, na věci mimo studium, na cokoliv. Ano, dobrý den. Já bych se ráda zeptala, prosím, vlastně na náročnost laborek, protože já osobně nemám vlastně skoro žádné zkušenosti. Tak jak se to dá jakoby zvládnout i takhle s minimálním zkušenostma? Tak já klidně něco řeknu a pak klidně to můžeš říct, jak jsi to vnímal ty, Davide. A tak já jsem třeba přišla ze střední, kde jsme laborky skoro neměli, kde jsme spíš počítali jenom příklady a řekla bych, že ve srovnání s laborkama tady prostě to laborky nebyly. Takže já jsem neměla skoro žádné zkušenosti, ale vůbec to nevadí. Vlastně pokud nepůjdeš na obor chemie, tak do laborky poprvé asi zavítáš až v letním semestru, kde první laborky jsou z anorganické chemie, jedničky. A tam prostě se to nějak jako naučíš, tam máš k tomu návod, máš tam co dělat, a jakože napsané, a myslím si, že jako prostě já jsem k tomu žádnou velkou přípravu předtím na střední neměla a jako dalo se to. Sice neříkám, že to bylo jednoduchý, ale dá se to zvládnout. Tak. Já jestli k tomu taky něco můžu říct, tak já jsem taky přišel z Gimplu, kde jsme laborky podle nich měli, ale v reálu jsme jako laborky neměli. Prostě byla laboratoř, ale tam byla jedna zkumavka a s tím jsme se museli vystačit všichni. Takže jsem měl taky v podstatě nulové zkušenosti. Ale hrozná výhoda je, že k nám kromě lidí z Gimplu chodí lidi z průmyslovek a chodí k sem hodně a ty s laborkama mají velké zkušenosti a mezi nimi si určitě najdeš kamarády. To je téměř 100%. Takže tohle je taková trošku pomoc. Ti v těch laborkách můžou pomoct, můžou ti poradit. Sice většina prací se dělá, že sama, ale dělají všichni to samý. Takže i když budeš koukat jenom k někomu vedle, tak vlastně už víš, co máš dělat. A pro ty první laborky, pro ty anorganické, pro ty, co jsou ve druhém semestru, tak jsou i na internetu videa. Na e-learningu jsou videa, kde se dá vlastně nakoukat ten postup, co se má dělat. A jsou krásně zpracované návody, kde je popsan, jak a co dělat. Za mě nejnáročnější na těch laborkách je napsat vstupní test. To je za mě to bylo vždycky nejnáročnější. On není těžký, ale mě nikdy nebavilo se na to učit. Takže z tohohle pohledu je to nejnáročnější. Vůbec se laborek teda nemusíš bát, protože pak se to dá zvládat úplně v pohodě. Ono vlastně jako většina laborek, co je u nás, tak oni chtějí, aby si přišla na ty laborky připravená, aby si ráno nevstala a jo, já mám dneska laborky. A tak prostě většinou v tom testu je něco jako z té práce, co budeš dělat ten den, aby si věděla, že budeš třeba, já už ani nevím, co se v anorganice teď dělá v laborkách, ale prostě aby si měla nějakou tu přípravu a pak jsou, a v těch anorganických jsou ještě výpočty. Ale výpočty navazují na zimní semestr, kdy máš vlastně celý zimní semestr předmět laboratorní výpočty, takže vlastně to, co pak po tobě chtějí v těch laborkách, tak ty už by si měla jako znát, protože předtím už si absolvovala ten předmět. Takže myslím si, že jako nemusíš mít z toho nějaké velké obavy. Přesně tak, není se čeho bát. Tak moc krát děkuju.
Nemají zač a úplně fakt, jestli máš nějaký dotaz, my jsme tady a rádi ti cokoliv řekneme. Dobré, asi všechno, děkuji. Každopádně, kdybys ještě měla nějakou otázku později, ne zrovna teď, tak můžeš napsat na náš e-mail a já ti ho napíšu do chatu. E-mail je tutory@vshd.cz a tam můžeš psát jakýkoliv otázky ohledně třeba přijmutí ke studiu, ohledně studia nebo i nějakých mimo studijních věcí, které by tě zajímaly, ne třeba zrovna teď. A vždycky tam někdo odpoví. Do jednoho dne se většinou odpovídá. Nebo já myslím, že vždycky. Takže... Vlastně to je naše, náš spolek tutoři. Jak už jsem říkala, tak my se snažíme pomáhat studentům, ale vlastně nejenom studentům, ale i uchazečům. Takže není problém. Je tam spousta lidí a snaží se právě odpovídat do druhého dne. No. A jinak jsem chtěla říct, že třeba, co mi přijde fajn tady na té škole, takže jak je teď taková doba, jaká je, takže prostě u nás se jede pořád. U nás byla pořád výuka a jako nepřestali jsme. Takže že spoustu jako mých kamarádů říkalo, že třeba teď nic jako nedělají to, ale my jsme prostě asi myslím, že hned druhý týden měli online vyučování a takhle, takže přijde mi, že tady furt se dá něco. My si musíme furt učit. Furt učit, no. A teď jsi měl nějaký laborky, když teda se ptala na laborky. No, my jsme vlastně jakoby měli mít na to celý seminář, ale vzhledem k situaci to nějak nevyšlo, no. Ale jinak jsme vlastně měli asi ve třetíku, ale to bylo, jak jste říkali, jako vlastně laborky to byly, nebo se to tak jmenovalo, ale jako ve výsledku nic vlastně jsme tam moc nedělali. To my jsme to měli stejně jako na střední, nebo vím, že jsme dělali jednu práci, kterou jsme dělali asi 2 hodiny a prostě tady v těch laborkách to mají za 5 minut. To všim všude. Ze zlatý dešť to byl. A to. No ale jinak myslím, že zhruba kromě toho prvního semestru jsou tady laborky skoro každý semestr. Což mi přijde hrozně fajn, že si to jako všechno vyzkoušíš, různé druhy laborek a zároveň i přístroje, takže vlastně takhle něco i získáš. Takhle vlastně si vyzkoušíš analytické laborky, laborky z anorganiky, z organiky. Já nevím, jestli teď i laborky z biochemie, Davide. Já myslím, že jsou. Jo. Ale já jsem je neměl, protože já jsem byl hodně vzdálený. Akreditovaný. Vůdí. A ještě laborky z fyziky jsou. Fyziky a laborky spoustu. Takže laborek je tady fakt hodně a ono, jakmile si projdeš těma anorganickýma, tak už nějak jako zjistíš co a jak. A pak už je to snažší, bych řekla. Tak jo, tak na další dotaz už to nevypadá. No. A tak já myslela, že tady rozběhneme nějakou konverzaci spolu a ty si vždycky vypneš ten mikrofon. Já se budu cokoliv říct, abych nikoho nevyděsil. No já si nevím úplně, na co se vám ptát. Jako tak nějak. Samozřejmě se obávám, že nebudu úplně úspěšná ve studiu, ale že vlastně třeba jako já nevím, jak se vám to zdálo moc náročné, nebo všichni samozřejmě říkají, že se to nesmí podcenit, což já jako nemám úplně v plánu, ale samozřejmě nevím vlastně,
nedokážu odhadnout svoje schopnosti tak trošku, takže nevím, no. Já si myslím, že když prostě to nepodcení a budeš chodit prostě na, nebo budeš se snažit nějak jako to, co probereš, si řekneš, jo, zvládám to, nezvládám to, jakmile zjistíš, že to nezvládáš, tak prostě se s tím něco snažit udělat, tak se to dá zvládnout. Prostě když chceš, tak to zvládneš, ale když se na to vykašleš, tak ne. Jakože to... Za mě je super věc, co ona je to ta na jednu stranu super věc, na druhou je to hrozná věc, že u nás jsou z těch z většiny předmětů jsou průběžné testy. V průběhu semestru se píšou testy. Není to třeba jako na právech, kdy se učíš až na zkoušku. U nás se musíš, nebo měla bys, učit v průběhu semestru a právě díky tomu můžeš zjistit už třeba po 3 týdnech, že máš někde mezery a díky tomu, že naše škola fakt je v pomoci studentům na hodně vysoké úrovni, máme ty tutory, máme tady spoustu lidí, co doučujou a obecně fakt člověk, který chce pomoct a řekne si o ní, tak ji dostane. Hlavně v těch obecně velkých předmětech, což je prvá matika, chemie, většinou to lidem dělá problémy, nebo většinou. Tady to jsou ty největší předměty, co můžou dělat problémy. Někomu to problémy nedělá, někomu jo. A právě díky těm průběžným testům zjistíš, že ti to dělá problémy hned za začátku a můžeš se nechat doučovat od někoho. A pak za mě nemůže být problém. Když tomu věnuješ ten čas a učíš se aspoň trošku odpovědně, tak to studium bude zvládat úplně v pohodě. Já třeba za sebe můžu říct, mě to nebylo to lehký, nemůžu říct, že to bylo lehký, ale že by mi to přišlo nějak extrémně náročný, že bych musel celý den ležet v knížkách a učit se, to zase ne. Dá se to zvládat hodně. Dá se k tomu klidně pracovat, chodit na brigády, sportovat se k tomu dá hodně, takže ta náročnost určitě je, ale dá se to skloubit. Jo, to děkuju vlastně za odpověď na další otázku. Jsem se chtěla zeptat na tu časovou náročnost, že vlastně docela aktivně sportuju a chtěla jsem to trošku udržet, tak že to je jako... Jo, to se určitě dá. U nás jsou lidi, co jsou jako vrcholoví sportovci, taky to zvládají tu školu. No a máš ty něco jakože už třeba vybraného, nějakou fakultu by si chtěla jít, nebo jako jaký obor by si chtěla zvolit? No vlastně upřímně ještě skoro vůbec nevím. Vím, že to určitě nebude jakoby ta chemie jako čistá, že já mám radši, nebo zajímá mě víc to propojení třeba s více předměty, když je tam i kousek biologie, fyziky, matiky a tak, jakoby se tam využívá víc všeho dohromady. Takže vlastně úplně prostě přesnou představu nemám, ale trošku doufám, že jak bude ten den otevřených dveří, že si to nějak víc rozmyslím, nebo že mi to nějak pomůže. Já bych ti chtěla v tom trošku poradit, že je určitě dobrý, když si pak vybereš nějaký předmět nebo to, tak se určitě podívat na studijní plán, protože vlastně tam se dozvíš, co ty budeš studovat, jaké předměty budeš mít a myslím si, že v těch popiscích, jako co to je za předmět, že tam je spousta hezkých věcí, ale zároveň mi přijde, že ti to ani tolik neřekne, co přesně budeš studovat. Že pak, když budeš mít třeba, že nebudeš vědět, co si třeba přesně zvolit, protože třeba jsou tady, já studuju léčiva, tak máme tady léčiva na FHT, výrobu a syntézu léčiv, a pak ještě na PPBT. A vlastně díky těm studijním plánům by ti to třeba mohlo pomoct, i kdyby si třeba nevěděla nebo takhle. Taky ještě výhoda je, že když si teď vybereš nějaký obor, tak oni všechny ty obory v prváku nebo v celém tom bakalářském studiu jsou hodně podobní, takže po prváku je úplně v pohodě, po prvním semestru, po druhém změnit obor. Jo, když by si zjistila, že něco baví víc, něco méně,
tak se dá změnit obor, až se trošku rozkoukne, takže není důvod se toho bát. V rámci fakulty je změna oboru hodně jednoduchá, mezi fakultama to taky jde, akorát třeba se musíš pak doplnit dva předměty, takže tak. Ale rozhodně není problém si teď vybrat nějaký obor a po půl roce, po roce zjistit, že tě tak úplně nebaví a jít na jiný. Vůbec to není problém. A jako hlavně taky, myslím si, že jsou teď nově akreditovaný ty obory, tak je vlastně takový společný základ, že všichni si projdou prostě matikou, anorganikou, laborkama, že je to podobný u všech těch oborů. Takže to. A pak až v těch vyšších ročnících si začneš soustředit přímo na ten obor. Takže určitě dobrý, že je to takový ucelený. No, tak. Jestli ti ještě něco napadá, klidně se zeptej. A jestli ne, tak já nevím, co dál. Já už asi vlastně jsem se na všechno zeptala a teď už si to musím nějak vybrat, no. Jasně, jasně. Tak budeme držet palce, ať zvolíš správně a třeba se uvidíme v září. Na seznamováku nebo ve škole. Jo. Tak moc krát děkuju. Je taky děkuji, že jsi přišla. No, tak ahoj. Ahoj. Ahoj.